jsme se dozvěděli, že Broadstairs patří mezi jedny z nejsuších částí východní Anglie. A že za posledních několik dní tady napršelo víc, než za celý rok dohromady. A abyste věděli, že to asi není výmysl, tak takhle začíná dnešní v pořadí druhé anglické ráno. Say it and do it. And then I want you to do it with me. Okay? You don't have to say anything. All right? You just have to listen and understand this. Okay? All right? Very easy. Okay. Answer. Che sei? Answer. Che sei? No, ty vole, 20-20. Tak, stejně jako včera, řešíme opět problém s penězma. Protože prostě britský mince jsou divný. Dneska jsme měli povídání o pubs, neboli o hospodách a o etiketě, jak se tam objednávat a tak. Videí zrovna moc z průběhu nemám, protože myslím si, že školy máte dost před během celého školního roku. Na to ještě, abyste na to koukali o prázdninách. Co, kolego? Já nevím, kolik mám peněz. Víc peněz už nemá. To jsme tady dneska teprve druhý den. To je mimochodem vynikající sváč. Studentský deník, záznam číslo 8. Nejsem si jistý, protože to točím na přeskáčku, ale myslím si, že 8. Při našem příjezdu hned první den, když jsme přišli sem do naší učebny, tak jsme dostali desky speciální, kde teda kromě našeho plánu, který už jsem ukazoval, mimochodem, to je teda jedna strana, úplně stejný, to máme naboucháno i příští týden, tak tady máme nějaký základní informace o škole, o městě a podobně. Fungují to jako naše studijní desky a za prvních 5 dní, co jsme tady, jsme už nazbírali tady to množství materiálů a papírů, drtivá většina z nich je tisknutá obou straně. Takže se máte na co těšit od září. Dostane to dotělá na angličtinu. Možná byste věděli, čím se baví kolega. Tady dostal nabudku nedávno. Že na něj někdo zautočil a obral ho o všechny jednotky, který měl. Vendeta byla? Samozřejmě, stavím jednotky. Takže ještě nebyla. No, přijde někdo jiný, kdo mu ty jednotky zase vyrabuje. Ale vesnice má pěknou. Jako vždycky strašně ukecanej. Kdo to nepoznal, znělka z čelistí. Máme za sebou pátý den, celý den naší výuky tady. Momentálně si užíváme... Děkuji, nemám nějaký drobky ve vůse. Momentálně si užíváme polední pauzy.
Dnes je první den, za celý týden, co tady jsme, co nemáme odpolední výuku. Místo odpolední výuky se jedeme vzdělávat a jedeme za poznáním na Dover Castle. Vracet bychom se měli někdy kolem 6. hodiny asi, podle plánu. A protože jsem na kameře většinou já, a protože už mě to nebaví, a vždycky, když otočím kameru, ale už se schovává, a vždycky, když otočím kameru na svého kolegu, tak za sebe vymáčkne útrpně s vypětím všech sil 2-3 slova, tak jsem se rozhodl, že uděláme zpovídací vložku a zeptáme se pana kolegy, až dožvejká čokoládku, co pak jsme dělali předevčírem večer. Asi mu poradíme. Jsme na přednášce o královské rodině. Byli jsme na přednášce o královské rodině. Výborně, hezky. Mám vybráno na to. Jaké máme dojmy z přednášky? Že by to osm je výborné přednášující. Kolik? Ano. Doufám, že kolega dodá videjka, který nahrával na svůj mobilní telefon, protože mě se stalo, že jsem zapomněl kartičku doma, takže jsem nemohl nic nahrávat. Kolega dodá videa a já je sem za tady to dostříhnu. Cromwell, as a curator, he ruined many beautiful churches because as a curator, he didn't like churches that had lovely pictures on the wall, so he covered them all in white paint. Believed that James II and the King of France were planning to bring French soldiers into England who would overthrow the government and make England into a Roman Catholic state again. Now, that sounds crazy. Why would the King of England bring England's military enemy into his own country? Well, polední pauza, vstup druhý. Tak, už jsme vyzjistili, co jsme dělali předevčírem večer. Ještě se pana kolegy zeptáme, cože jsme to dělali včera večer? Včera mě protáhl půlku města. Sám nevěděl, asi kam pětinou, jde. Asi pětinou. Sám nevěděl, kam jde. A šli jsme správným směrem, k moři jsme došli. A pak jsem musel ukázat, kam, že máme jít. No nevěděl, kam jde. Možná ne úplně přesně, ale na to jsem se neptal. Přesně do kina. A fail. No a dál? No jaké? Jaký to bylo? Na dlouhej. Bylo tam málo místa. A byl to Ant-Man. Kino to bylo velice zajímavý, pěkný, takový malinký, romantický, maloměstský. Sice nás lístek každýho z nás stál 6 liber, ale zjistili jsme, že v multiplexu, kdyby jsme šli, což na opačnou stranu možná trošičku dál, tak tam bychom dali 8,29. Jinak, funny fact, u nás jsme měnili peníze v kurzu 39,30. A tady, když jsme potom vystoupili na letišti v Lutonu, tak jsme zjistili, že kurz byl 46. To je sakra rozdíl, jsem chtěl být prostě. C, C and D, which is not very good. But he got into Cambridge University with a C and a D, basically because he was Prince Charles. Now, he started to study philosophy at Cambridge, but found it too difficult, so he switched to history instead. He had two bodyguards who went everywhere with him with guns. In case anybody attacked Prince Charles, he had these two bodyguards with guns. Now, the bodyguards went everywhere. They went to the lectures with him, they sat in his room while he was doing his homework, and they got bored. So they said, look, you know, can't we do this degree in history as well? Just, you know, and
So Cambridge University said yes, and the bodyguard's got a better degree.